vítám vás u nového vlogu. Dneska je středa, je zhruba, myslím, 10 ráno. A my jsme se teďka, nebo já jsem se nachystala, vyčistila jsem si zuby, namalovala jsem se. Chviličku ještě tady pobudeme s Malou na podložce a potom mám v plánu jít dneska do Jinačovic na farmu. Stavit se tam, podívat se na zvířátka, když tak si dát nějakou limču nebo něco. A potom ještě mám v plánu zavolat teďka ještě za chvilku mamce, jestli by nepřijela, že bych udělala nějakou buchtu a sedli bychom se odpoledne na terasu. Ale ještě uvidím, ona mě volala a já jsem zrovna byla u Arti, protože se zbudila ze spánku. Takže jsem ušla uklidňovat a neslyšela jsem to. A tak jsem to nestihla vzít. No, takže ji ještě chci zavolat a ještě jsem si řekla, že vám ukážu, co jsem si koupila ve Vídni, když jsme byli. Byli jsme vlastně na arabských trzích, to jestli jste viděli předešlý vlog, tak to určitě víte. No, tak tam jsem si koupila takový hrníčky na arabskou kávu. Chtěla jsem si koupit ještě vlastně takový, jak kdyby hrneček, nebo já nevím, takovou nádobu právě, kde se vaří arabská káva, ale ten si nakonec nekoupila. A pak jsme ještě na těch arabských trzích kupovali Abdovýmu taťkovi sladkosti, ale to teďka nevím, jak se jmenuje, tak to vám když tak potom zjistím, ale ukazovala jsem to ve vlogu. No, ale to já teďka nemůžu, protože tam je mlíko. No a pak jsme ještě sestavili v HM-ku, protože jsem chtěla se podívat, jestli třeba tam mají nějaký něco jiného než v Česku, ale mají to tam podobný, tak jsme zase něco málo koupili malé. No a pak jsme ještě, to už jsme potom přijeli semka, mě vlastně Abdova ségra říkala, že mají na knihy Dobrovský slevu, jak to zase je, ty slevy, já tomu moc nerozumím. No prostě koupíte tři, ne, koupíte si jednu a dvě máte zdarma na dětské knížky. Nevím, jestli dětské knížky nebo jenom lepore. Ne, dětské knížky, protože máme i dětské knížky. Tak to jsme ještě koupovali Artemisce, tak to vám taky ukážu. No a ještě nevím, jestli jsem vám něco chtěla říct. Jo, a uděláme si spolu tady ještě veganskou buchtu, kterou jsem viděla na Instagramu u Amšule, se myslím jmenuje, že tam mám taky odkaz. No a ještě jsem vám chtěla říct, že už mám konečně ty nový brýle a jsou úplně skvělý. Mají tady vlastně zlatý detaily, to stejný zlatý ty nožičky. A konečně už přesně pořádně vidím, protože tam ty už jsem měla asi, já nevím, asi 4 roky nebo možná ještě díl a měla jsem šíleně poškrábaný sklíčka, tak teďka vidím úplně dokonale, takže jsem z nich hrozně šťastná a líbí se mi, že jsou takový trošku víc extravagantnější, než jsem měla, že jsou jako větší a no ještě k tomu černý, takže já jsem měla hnědý, takže jsou takový víc dominantní na tom obličeji, ale hrozně moc se mi líbí, tak jsem vám jenom chtěla ještě říct a ukázat. A i tam mají takový detail, moc se mi to líbí. No a na těch arabských trzích jsem si teda koupila tady tyto maluští hrnečky na arabskou kávu a ještě mají k tomu tady takovýto, no ono to je zadělání, takže vám to neukážu, ale to vidíte, talířky maličký a hrozně se mi líbil ten tvar. Artě ještě v pyžamu. No a ještě tam měli další různé jako varianty s tady tím zlatým, ale tady tyhle se mi líbily nejvíc a je roztomilý, jak tam je ten ptáček. No jakože není to nějak normálně na kafe, je to fakt na takový to silný kafe, což teďka si asi dávat v nejbližší době nebudu, ale říkala jsem si, že když už tam jsme, tak to koupíme, protože nic takového nemám. Takhle, když se podíváte oproti ruce, je to fakt maluští. Arti! Ještě ukážeme, co jsme tobě koupili. Jo? No, šup, dívej, tady máš. Tady máš žirafu. Potom teda jsme byli v HM-ku, Arťa Kaskadér. Potom jsme byli v HM-ku a tam jsem teda koupila věci Arti. Nemáme žádný takový jako kraťásky, takže byl v setu tady tyto béžový a růžový. Takže to byl takhle set.
A potom už jsme kupovali jenom bodíčka, zase byl set takových, to se mně hrozně líbilo, že tam je mašlička a tady ten můj oblíbený vzdušnej, jak kdyby vzor. Podáme Arti hračičku. Jo, tady. Tak. No. A to bylo v setu ještě v bílé a k takovéhle ještě světlonce růžové. A pak ještě jsme kupovali, to se mně hrozně líbily, tady tyto třešničky. A to je to vlastně stejný, akorát to není to vzdušný, že tam nejsou ty tečičky. A má to tady takovýto okrasný ty roučka, nevím, jak se to jmenuje, ramínka. A to stejný ještě tam bylo zase v setu v této růžové. No. A zase tam měli tu slevu, jak v H&M-ku bývá, že koupíte dvě a jednu k tomu máte vlastně zdarma. No, takže to bylo všechen nákup v Rakousku nebo v té Vídni. No a když potom jsme teda přijeli, tak to už jsem říkala vlastně o té slevě v tom knihy Dobrovský. Kupovali jsme takový ty knížečky. Tady tuto je posunovací, že vždycky jako takhle nějak vysunete. Pak ještě se dá to, no já to asi jednou rukou neudělám. To si to podržím nohou. No a vlastně takhle vám to vyjede, ale je to, až bude Arťa starší, teďka se na to jenom budeme dívat. Je to myslím od jednoho roku, takže to se na to bude jenom tak dívat. No, to stejný jsme kupovali tady tuto knížku, to se mně líbilo, protože my říkáme, jak jsem už říkala, Tyrannosaurus Rex. A ta je zase taková jako ještě dotyková, nebo prohlížení i k hlazení. A to je myslím zase až od 3 let. Takže, ale je to moc pěkný, že tady vždycky mají nějaký takový, jako čeho se může to dítě dotýkat, jo, takový toto, ale jen si říkala, že aspoň na koukání to bude taky fajn teďka. No a teďka, co jsme jí jako vzali, aby měla aspoň na teď a ne až za díl, tak je tady toto Leporello a jmenuje se to Miminko pozoruje. Je to teda 4 plus měsíců, Arťulka má teďka už přes 5. No a je to pěkný, je to takový jako obrázky, už tam jsou barvičky, už to není jenom jako kontrastní bílá a černá. A jí se to moc líbí, teďka právě se na to tady kouká. No, takže to je všechno z tady takovýho mini haulu. Já se půjdu teďka ještě teda napít, půjdeme nakojit a doufám, že se nějak rychle vypakujeme z domu, protože mně přijde, že mě to poslední dobou všechno hrozně moc trvá. A půjdeme na tu farmu. Doufám, že tam zvládnu dojít nějak v klidu, bez nějakého většího Artinýho breku. Ale teďka jsem si četla, což o tom jsem jako nevěděla. Já jí tady zase jenom podám hračku Artina. Že prý, když máte nosítko, tak můžete kojit i z toho nosítka, což jsem si říkala, že je super, že za prvé to nikdo nevidí, za druhé nemusíte zastavovat a můžete i v chůzi kojit. Je to super, jako fakt mě to, nevím, nenapadlo mě to a teď jsem na to někdy narazila, nebo nevím, jestli mi to někdo říkal, ale určitě to vyzkouším, jestli to půjde, protože to by mohlo celkově změnit to, že bych nemusela zastavovat s Arťou a celkově některé situace by to mohlo vyřešit. My už jsme na procházce, zvládla jsem tyho první kopec a už jsem zadýchaná a přemýšlím, že si potom z té farmy vezmu autobus, protože nevím, jestli to zvládnu.
Uvidíme, jestli Arda vydrží v kočárku, protože pak si nedokážu představit, že bych na cestu zpátky tahla třeba kočárek a ještě Ardu v nosítku. Tak uvidíme. A ještě mám takový jeden problém, že nevím, jestli tam berou kartu a nemám hotovost. A taky doufám, že tam budou mít nějaký alternativní mlíko. Ale uvidíme. Pak se vám ozvu, jak to dopadlo. Ještě vám tady něco natočím, protože tam je takový hezký v půli cesty, myslím, ne, já nevím, jestli to je jezírko, no něco takového. Je tady přede mnou další kopec, takže já se jdu pořádně nadýchat, abych to vůbec zvládla. Kopec jsem zvládla a teďka to je z kopečka, tak jsem si říkala, že vám řeknu, co se nám stalo včera. Jsme byli na procházce a pak jsme už došli jako domů. No a teď otevíráme bránku a za bránkou byl malinký ptáček. Chudáček měl asi zlomenou nožičku. A takže jsme ho museli chytnout do krabičky. Nebo do krabičky, do takové krabice jsme ho nechytli, ale položili jsme ho na zem a čekali jsme, až tam půjde. No a bylo to ještě jako mláďátko. Sice už bylo opeřený a dokázalo trošku jako vylítnout, ale no prostě báli jsme se o něho, tak jsme ho vzali a Abdova ségra zavolala na takový ty stanice, co právě se zajímají o tady tyto zvířátka, co jsou v nouzi. No tak nám poradili, že máme mu dát namočený piškot a udělat mu jak kdyby hnízdo a dát ho na nejbližší strom vlastně v okolí asi 5 možná 10 metrů, teďka si nejsem jistá, kde jsme ho vlastně našli, že si pro něho dojde potom, doletí jeho maminka. No, takže jsme to takhle udělali, nebo spíš Abdova ségra a manžel a její manžel, protože já jsem musela zrovna, myslím, jít na kojit, nepřevolit malou, takže já jsem vlastně jenom ho dala do té krabice a pak už jsem to nechala na ně. No každopádně jsem si říkala, že když taky někdy třeba narazíte na takový bezbranný zvířátko, tak abyste dokázali mu tak nějak třeba pomoct, tak je super vždycky zavolat na nějakou takovouhle stanici, která se o ty zvířátka dokáže postarat. My jsme ho potom ještě večer kontrolovali a pořád tam byl chudáček, ale jedl ten piškot, co jsme byli rádi. No a pak ráno dneska jsme se tam dívali a už tam nebyl, protože my jsme si říkali, že když tam ráno bude, tak zavoláme do té stanice, aby si pro něho došli, dojeli. No, ale už tam nebyl, tak doufáme, že se mu nic nestalo a že si pro něho fakt maminka přišla. Nevím, já jsem taková úplně na měkost takovýhle věcí. Už se mi stalo to jednou, ale to teda nedopadlo dobře, protože sice to bylo taky vypadený ptáčátko z hnízda, ale ten to teda nepřežil, protože byl hrozně malušký a asi jak spadl, tak to nezvládl. Já jsem si myslela, že ho nějak jako zvládnu, já nevím, když ho trošku zahřeju něčím, nějakým ubrouskem, nebo to tak mu pomůžu, ale to jsem mu nepomohla. Takže včera to nedopadlo, teda včera to dopadlo dobře, ale před tím asi 2 týdnama, tak to jsem nezvládla ho zachránit. Nevím, proč se to kolem našeho baráku teďka takhle děje. Doufám, že tam není nějaký špatný vibrace, ale já jsem z toho radost, že jsme takhle pomohli bezbrannému zvířátku. Tak, přeskakuje hlas, přede mnou je další kopec, ještě tu mi tady klítá mucha, takže já se jdu na to vrhnout, abych měla zase síly. A když mi něco napadne, tak se vám zase ozvu.
Tak už jdeme z farmy. Platit kartou se tam dalo, ale bohužel alternativní mlíko žádný neměli, což je pochopitelný, když je to vlastně farma, kde mají nejspíš svoje mlíko. Ale říkali, že nejspíš jako v sobotu, že něco takového budou mít. No a dívala jsem se tam na limonádu. Na limonády měli nějakou mátovou, myslím bezinkovou a další, ale ona se Arťa potom vzbudila, takže jsem si říkala, že radši pojedu, než že bych tam byla. Takže jsme dojeli tam, chviličku jsem se tam jenom tak jako podívala, no a už jdeme nazpátek. Já stejně musím ještě vlastně udělat tu buchtu, to asi nejspíš ani nestihnu do té doby, než přijdou rodiče, protože oni přijdou nějak po druhé po jedné. A ještě, že jo, se na oběd dvat, naštěstí máme zbytek kuře na paprice ze včera, takže aspoň nebudu muset vařit oběd. No, ale jsem lehce naštvaná, nebo ne naštvaná, prostě frustrovaná, že jsem šla takovou dálku a to dobrý kafíčko jsem si nedala. No, nevadí, dám si doma. Tak už je několik hodin po tom, co jsem se vám naposledy ozvala a jdu udělat tu veganskou buchtu. Bohužel některé věci tak jako přizpůsobím, protože jsem je zapomněla koupit, ale já si myslím, že snad to vyjde, uvidíme, když tak vám potom řeknu, jestli to vyšlo nebo ne. No, jdeme na to. Byly tady vlastně moje rodiče, ale to jsem nestihla. Já jsem říkala, že vlastně tu buchtu udělám vlastně k tomu, aby přijeli, abych měla jim co dát. Ale to jsem nestihla, protože jsme přišli z procházky a pak jsem se rychle naobědvala a do asi 10 minut přišli. Takže se na to teďka budeme vrhnout spolu. Takže tohle je, co na to všechno budeme potřebovat. Budeme na to potřebovat 400 gramů špaldové mouky, potom 120 gramů cukru, já mám teda cukr moučka, nemám krystal, potom špetku soli, 10 gramů prášku do pečiva, ještě tam přidávám vanilkový cukr, to tam nebylo napsaný, potom jedna lžička jedlé sody, a to se zamíchá a pak se tam přidá 200 ml pomerančového džusu, potom 200 ml perlivé vody. Já nemám perlivou vodu, ale mám tady tuto prolíny, která je perlivá, tak uvidíme. Je to teda jemně perlivý, ale snad to vyjde, uvidíme, to je ta změna, kterou mám. No a potom ještě 110 ml slunečnicového oleje a pak jako na zdobení nebo prostě na chuť lesní směs. A můžete tam dát jakoukoliv, můžete tam dát třeba jenom asi třeba nevím, maliny nebo co máte rádi. No a pak se to dá vlastně na 180 stupňů péct na 45 minut. Tak jdeme na to. Sypký suroviny už tam mám daný, takže teď to tady zamíchám. Budu to muset vypnout, protože jinak to takhle pořádně nepromíchám. A pak tam přidáme ty tekutý. Už tam mám daný ty tekutý suroviny a vypadá to zajímavě. Musím to ještě pořádně zamíchat, ale zajímavě to tak jako bublá, takže jsem zvědavá, jestli se to bude dát vůbec jíst. No je to experiment, uvidíme. Tak, už jsem to zamíchala, takže to tam jdu teďka vlít. Ty vlasy, co s ním mám pro boha. Tak, mohla bych si mohla z nějakou vytečku. Tu dáme tlučku, škrabku. Takže to tam vlejeme. Zajímavě to teda voní. Zatím to vypadá takhle, tady jsem to musela rozdrtit, protože tady byla velká hrouda toho ovoce slepeného, takže to vypadá tady tak jako zvláštně, ale uvidíme, no, není to moc vysoký a bojím se, jestli to vůbec aspoň jako trošku naběhne, no, jestli jsem neměla vzít nějaký menší pekáček.
buchta už je upečená a teda voní úplně nádherně a vypadá to, jak kdyby to byl normální táč s vajíčkama. Takže jsem zvědavá, dám si, možná dneska ještě ochutnám, ale zítra ráno si ji dám určitě. Krásný čtvrtek, my jsme se teďka vrátili z procházky. Byla jsem na kafíčku, pak se tak jako projít a potom jsme šli do Javoru tady v Bystrci a šli jsme do DMka a potom do Alberta, tak vám ukážu, co jsme nakoupili. No a ještě jsem vám chtěla říct, jak dopadla včera ta buchta. Ta buchta to je výborná, fakt jako moc dobrá. Jediný co, tak se hrozně lepí na patro, ale jako jinak mně přijde, že je to jak takovej ten běžnej táč, jestli znáte určitě z dětství, tak je to hodně tomu podobný. A nejde tam vůbec cítit, že by tam měla být třeba ta prolínie. Jako určitě to potom ještě vyzkouším normálně s tou perlivou vodou, třeba to je kvůli tomu, kvůli té prolínii, proto se to lepí, nevím. Ale jinak chuťově je fakt moc výborný. Tak jdem si ukázat ten nákup. Tak, tady mám kartičku. No, takže prvně jsem vzala zase do zásoby tady ty ubrousky, ty už jsem vám tady ukazovala několikrát. Potom ještě jsme nekoupili teploměr, takže konečně jsem ho koupila. Vždycky jsme to dělali vlastně tady jako podle zápěstí. Takže to. Potom na kočárek už mě došla dezinfekce, pak mě ale došlo, že jsem vlastně mohla jenom si doplnit svoji vlastní dezinfekci, ale hrozně se mě líbila ta barva a že tam je srnečka, nebo nějaký Bambi možná. A hrozně se mi to líbilo, takže to jsem vzala. No a potom sobě mě došel vlastně kondicionér a viděla jsem tam tady tuhle novou značku Climaplex, tak jsem zvědavá, jaký to bude. No a potom taky co, tak narazila jsem, že v DMku začali prodávat Velu, ale bylo to tam, já nevím kolik, 200 ml a bylo to dražší než tady tohle, tak, a tohle má 400 ml, tak jsem si nakonec vzala tady toto. A potom už jsem jenom vzala tady nějakou masku, hrozně se mi líbila, jak je tam ta vidra a bylo to takový pěkný, tak uvidíme, jaký to bude, ale je to taková ta limitovaná edice, takže nevím, jestli to tam bude nějak dlouhodobě. A ještě v Albertu jsem koupila, mají tam teďka ve slevě Alpra, už teda delší dobu, což je super. A já mám hrozně ráda vanilkový Alpro, ale vždycky jsem dřív pila sojový, ale jelikož teďka nemůžu, tak jsem tam narazila, že mají to vanilkový a jí mandlový. Takže to vyzkouším, jestli to je taky tak dobrý. Já jsem vlastně, nevím, jestli jsem to říkala, jsem doobědvala, měla jsem to, jsem ještě taky koupila si hummus z Albertu s pečivem, což není moc jako výživově výhodný oběd, ale, nebo výhodný, výživově hodnotný, tak, oběd, ale nechtělo se mi nic dělat, takže jelikož Abdu je dneska pracovně daleko na kongresu, takže jsem si dala jenom ten hummus, no a potom, teďka ještě pojedeme vlastně pro Artemisčinýho dědu k doktorovi, protože byl na injekci a
potom se vrátím a udělám nám jak kdyby oběd, ale na večeři, jakože hodnotnější večeři. A ještě tady chci udělat chia pudding. To ještě vlastně musím říct, že chci koupit si kokosový mlíko. No, buď to řeknu Abdově, nebo si ho koupím sama. To jsem si mohla koupit vlastně, když jsem byla v tom Albertu. To mi teda nedošlo, ale nevadí, když tak bych tam dala ten vanilkový, nebo tady mám ještě ovesný mlíko. No, takže to si tady ještě ukážem, spoju ten chia pudding. A potom nevím, jestli ještě něco budu natáčet, protože nic zajímavého už dneska asi dělat nebudu. Já jsem uspala Arťu v nosítku a budeme si spolu udělat ten chia pudding. Jenom vlastně základ, protože to se musí nechat uležet buď hodinu v ledničce, anebo přes noc. Já to nechám přes noc a potom zítra si to spolu doděláme. Takže na ten základ budeme potřebovat půl hrnku jakýhokoliv mléka, půl hrnku ovesného mléka a jednu čtvrtinu hrnečku, v kterým vlastně budete odměřovat ty mlíka. No a pak nějakou skleničku nebo dózu, kde to vlastně necháte nabobtnat. Teď to necháme 10 minut odstát a potom to promícháme a zaděláme, přikryjeme to něčím a dáme to do ledničky přes noc. Dneska je už pátek a já jsem vás tady ještě nepozdravila, protože jsem se celý den nějak věnovala malé a zase něco bolelo, takže byla taková nepříjemná, takže jsem radši nevytahovala kameru, protože bych akorát furt odbíhala a nebo by tady řvala a už mám pocit, že bylo do záběru, kdy slyšíte malou, jak křičí a určitě to je nepříjemný, když si chcete odpočinout například u videa a že vám tam malý dítě křičí. No tak jsem si řekla, že teďka, když manžel vlastně uspal, tak že si tady spolu pokecáme. Já jsem si udělala chia pudding, což uvidíte záběry teďka před tímto mluvením a budu to ochutnat, že mám chuť na něco sladkého, když jsem měla teda velký oběd, ale to nevadí. No, chtěla jsem vám tady něco říct, ale už si teďka zase nepamatuju, co to bylo. Už jsem si vzpomněla. Někdo mě do komentářů psal, že jako něco v tom smyslu, že jako nechápe, jak stíhám natáčet s... No prostě, že nechápe, jak stíhám natáčet.
A chtěla jsem tady dát jenom vědět, že já natáčím úplně jako malý okamžiky z toho celého mýho dne. Takže může třeba vypadat, že mám hrozně moc času na natáčení a já nevím co, a že malá je hodná, i když tady občas taky slyšíte, jak křičí. Tak to tak vůbec není, protože já si myslím, že Artemiska není vůbec jednoduchý dítě a hodně to musím přizpůsobovat a vůbec to není tak růžový, jak někdy třeba na videích nebo na Instagramu může vidět, ale to už určitě jste slyšeli od několika lidí, že prostě to, že se natáčí nějaký hezký záběr, když ona se směje, nebo já nevím, nějaký zážitky, tak rozhodně to neberte tak, že všechno stíhám a je to takový a takový, tak je to složitý. Teďka třeba včera jsme měli noc, kdy jsem spala dohromady asi jenom 2 hodiny a byla jsem úplně mimo. Dneska to sice už bylo lepší, ale taky pořád se prostě budí a sice má svoji postýlku, ale většinu noci spí s náma a když ona spí s náma, tak já mám pocit, že se skoro vůbec jako nevyspím. Že sice spím, ale je to takový ten spánek, že musíte dávat pozor, aby se něco nestalo a to, takže to je takový lehký spaní. No takže jsem vám chtěla vlastně dát vědět, že je to složitý. A někdy, kdy vlastně třeba nemám čas a chci si něco natočit a nestíhám, nebo chci stříhat a tak jsem hrozně frustrovaná a vadí mě, že musím ten čas věnovat, i když to zní jako hnusně, ale že musím ten čas věnovat malé. Mně se vybil mobil, že jsem si ho musela dát na nabíječku, ale chtěla jsem to ještě teda dopovědět, že vlastně vím, jsem si vědoma toho, že Artemiska je malinká jenom určitou dobu a pak mi to prostě bude líto. Takže když mám nějaký špatný den, tak se snažím vždycky tady na tohle vzpomenout a říct si, že potom budu mít několik dalších let na to, já nevím, buď natáčet, anebo prostě dělat si, co zrovna chci já, ale teďka prostě vždycky upřednostním ten čas s malou. No, ale i tak prostě taky si zase chci něco udržet svýho, co je vlastně mýho a na co se můžu těšit, čemu se můžu věnovat, protože si říkám, že kdybych jako měla jenom furt být prostě s malou a nemít nic svýho, tak se z toho taky zblázním. Takže proto jsem právě se aj rozhodla něco takového jako mít. Hrozně mě to baví natáčet a jsem hrozně moc ráda za podporu, kterou mi dáváte. Moc si toho fakt cením. Každý komentář si čtu, každý komentář odpovídám a jsem moc ráda, že se vám videa líbí. No, takže to jsem jenom tak jako chtěla říct, abyste si nemysleli, že je to všechno takový zlatý, nebo jak to mám říct. No, během toho, co se mě vybil mobil, tak jsem stihla už celkem jako trošičku ujíst, ale musím vám říct, že to je fakt výborný. Já jsem vlastně tady tohle měla v kavárně, to jsem vám natáčela v předešlém vlogu a vlastně to bylo asi to stejný. A jsem si řekla, že to zkusím právě si udělat doma a je to fakt výborný. Vlastně je to, jsou to tam ty. Dole jsem dala mraženou zeleninu, pak ten chia pudding, pak jsem rozmixovala mražený mango s banánem a nahoře čerstvý ovoce a je to úplně skvělá svačinka nebo snídaně, která je jako sice ty vlastně chia pudding se dělá přes noc, ale myslím si, že to dokáže být hotový i za hodinu, takže je to celkem jednoduchý, anebo když prostě si to uděláte toho víc, tak jsem četla, že myslím, ten chia pudding může být v lednici 5 až 7 dní. Takže fajn. Určitě vyzkoušejte. Moc dobrý. No. Ještě jsem přemýšlela, že vám tady něco řeknu, ale vždycky, když se přes den starám o malou a fakt jako přemýšlím, co ještě natočím a to, co chci říct,
tak mě napadnou hrozně moc věcí a potom, když zapnu to video, tak vlastně už vůbec nevím, co jsem chtěla říct, tak je to jak nějaký, to je úplně to stejný, když mám v hlavě nákup, seznam nákupu, co mám nakoupit, dojdu do supermarketu a úplně okno. Takže si to asi budu muset začít psát, no. A co jsem to chtěla? Jo, už vím. Že, jak jsem vám tady říkala, ten příběh s tím ptáčkem, tak během toho na té procházce ještě jsem narazila na dva mrtvý ptáčky a ještě včera, tak to jsem narazila na dalšího ptáčka. Nebo včera jsem byla na té procházce? No už vůbec nevím. Já mám pocit, jak jsem nevyspala, tak se mi všechny ty dny slívají do jednoho. No a dneska je teda už pátek, tak jsem ráda, že už Abdu bude doma a trošku mi s malou pomůže, protože on teďka měl 12 dnů volna a teďka vlastně od pondělí přišel do práce, takže to byl úplně jako rozdíl, jak jsem byla zvyklá, že tady mám pořád ho po ruce, že když prostě něco potřebuju, tak je s malou on a můžu si prostě věnovat sobě ten čas nebo videím a stříháním. Ale když zase teďka vlastně je v práci a teďka se dva dny po sobě vracel, že odjížděl brzo ráno a vracel se pozdě večer, tak je to fakt složitý a ještě jsem vám chtěla říct, že jak třeba si někdo může myslet, že to je jednoduchý, nebo takhle. Já jako před Artemis jsem hrozně moc chtěla miminko a když jsem si to představovala, že neměla jsem zaprvé, já nemám žádného jako mladšího sourozence, mám jenom staršího bráchu, takže jsem neměla jako nějaké přirovnání, že bych věděla, jako jak to je s dítětem a tak dále. A když měly třeba sestřenice, děti, tak nejsem s nimi tak úplně blízkým kontaktu, že bychom se jako viděli na denní bázi, takže jsem taky nevěděla, jako jak to s tím miminkem je. No a teďka vlastně, když to porovnám, to, co jsem si myslela předtím, tak jsem si úplně říkala, tyjo, tak jako, co je na tom tak složitýho, prostě máte miminko, já jsem ho hrozně chtěla, takže jsem měla růžový brýle, tak jsem si úplně představila, jak to bude krásný a toto. A teď, jak nastala ta realita, tak prostě je to vtipný, jak někdy jako padám na hubu, že vlastně já jsem člověk, který potřebuje mít uklizený a teďka úplně jako uklíčil stranou, že nevím, je to vtipný. Jak vlastně ještě úplně ze začátku, když byla maluška, tak ještě jak to miminko spinká, tak to bylo fajn, to jsem vlastně, sice jsem byla jako rozbitá po porodu, ale bylo to, že jsem měla čas na sebe, protože spinkala dlouho. Ale teďka, jak se prostě to zkracuje všechno a už je víc tak jako čilá a musím, ještě k tomu už je víc tak jako mrštná a už se otáčí hodně a už tady bálí sudy prostě, tak ji musím mít pořád na očích a vlastně já nedokážu udělat skoro nic, jo, takže první dny jsem dělala skoro všechno a teďka třeba dneska, ona spala, měla jsem mu v nosítku a to je taky jako jedna věc. Já prostě přes na denní spánek Arťu nemůžu nechat jako v postýlce. Prostě když ho dám do postýlky, když ho uspím, tak ona vydrží spat tak 5 minut. A když ho mám na sobě nosítku, tak vydrží spat klidně 2 hodiny. Takže já vlastně, když ona spí, tak ho furt tahám prostě a moje záda úplně jsou mrtvý. Ale co jsem tím chtěla říct, že dneska už jsem tak jako padala na tu hubu, že jsem říkala a dost prostě, bude spát a sednu si a prostě nebudu nic dělat. Takže jsem si sedla a pustila jsem si Bridgertonovi. Vím, že teďka, vlastně dneska vyšla nová třetí série, ale já jsem si řekla, že se na to podívám od začátku. Jsem zvědavá, jak dlouho mi to bude trvat, protože se na to můžu dívat jenom, když malá spí a to je takový složitý, že buď musím hopskat, nebo když položím, tak furt zajímavé musím chodit. No, takže to jsem vám jenom chtěla říct, pokud mě sledují nějaký mámy, což si myslím, že asi určitě, protože si nevím, jestli někoho baví, co nemají děti tohle sledovat. Ale mě to bavilo, když já jsem neměla děti, tak mě to bavilo, protože jsem chtěla hrozně mít děti. No, takže jsem jenom chtěla vám říct, že pokud to tak máte, tak nejste v tom sami. Taky jsem chtěla říct, že
Hodně o sobě občas pochybuju, jestli jsem dobrá máma nebo ne, když mám takové myšlenky, jako že bych teďka radši šla, já nevím, si něco dělat jako svýho. Ale i takovýhle prostě dny jsou, kdy cítíte, že byste chtěli něco jiného, i když v hloubi duše víte, že to miminko bylo prostě váš splněný sen, tak prostě necítíte se špatně mámino. Takže to jsem vám jenom si tady chtěla svěřit, že prostě je to normální. Netřeba se z toho stresovat. No, takže tak. Já si jdu tady dojíst tady tu svačinku. A půjdu si vzít od manžela chůvičku a půjdu se asi dělat na Bridgertonovi, protože teďka malá spí. Takže já asi dneska už nebudu nic natáčet, dneska je hokej. Co jsem taky chtěla říkat, sledujeme hokej, nebo takhle, já moc ne, protože dřív jsem to hrozně ráda sledovala. Ale prostě teďka, jak furt musím odbíhat za malou, až je tomu většinou je ten hokej v 8 a prostě to je pro mě nereální, protože v 8 většinou se snažíme, aby malá už spala, ale ona prostě ze začátku, když začne spát, tak jako furt musím za něj chodit a prostě nedokáže spát rovnou, že by spala. No takže taky už je to takový, že to moc snažím se to sledovat, ale potom, když to nesleduje v kuse, tak je to takový na prd. No a potom budu spát. A teďka, to nevím, jestli jsem to i říkala, úplně zase hnusný počasí, prší, takže jsme ani dneska nebyli někde venku. A zítra vůbec nevím, co budu dělat, možná budeme s manželem jenom ležet, nebo jako jenom ležet, tak budeme jako doma, nebudeme jenom ležet, budeme s malou, když tak na podložce. Ale uvidím, kdyby bylo hezky, tak budeme určitě na procházku. A v neděli mám jít s kamarádkou ven, nebo nevím, jestli ven, nebo na kafe. Ještě se domluvíme, ještě jsme se nedomluvili, co budeme dělat přesně. Takže tak. Takže takhle se vám to chtěla říct. A já už jdu.